Evet. Oh, is that super to video? I know it's Minecraft. Dotočí, jo. A no, co jich pojede na nové domy za nové copyright, co to co jich copyright. Doufám, že mi někdo napíše, tak to je to jeho dobu, když teďka začím. Ne, pánové, jsou ty nové boty, daný, a jsou tady i nový domy. Podíváme teď. Tam se vypadá ty všude. Úplně všude. Takže. První dům. Kde je pán Bonnýho. Ale se může pojít dovnitř. Bonnýho dům. Což. Krása. Tady máme. Kandela dům. A pěkej dům. A ještě si ty boky za Luna. Luna má takový dům. Pěkný, je dřevěný. Neotuš má takový krásný dům. A tím také hezky zavíjají dětkov. Takže dětkov už je plný. A poté se to tak nahoru, aby se někdy on dokončil, takže poté on jdu on the beach. Tak, ty boty jsou pryč. A má takovou menší práci, ty boty dát sem. A takže jo, jdeme to. Tady je to nějak moc, takže já mu to ještě sem. Extra. Budu to vážně jako takový pěkný daný. A už je hezký domy tady mají, to je pěkný mít takové jako rohu a tohle se mi víc, když to má takové kocko a to je Kalimová. No a tady jsou spoustu lidí, kteří se posílí sever s jenom a odpojí se, protože ví, že na tom serveru nejsou žádný lidi, kteří by to zničili, takže to nechci, abyste s námi serveru. Ten server zase zastavím a bude to alright. Prostě město FNAF už to má taky platu už trochu jiný, než bylo. Vůbec to změnilo. A musím říct, že to fakt jde, když se chce. Takže proto tohle je to FNAF město. Jo, svou fupán daleko od té doby, co jsem všechno ztratil. Všechny ty domy, co jsem měl, jo, to jsem měl všiml i tamto domů z tého, jak to by ty vajíky a tak, takže teď to zase udělám úplně stejně. A do komentářů mi napište, jaký dům byste chtěli tady to na tom serveru a já to zase udělám. Možná třeba více bloků a abyste měli všechny bloky a posle už tam jsou. A takže jo, uvidíme se asi u dalšího videa, zatím čus.